psal se 19. duben 2008. Pro mnohé to byla obyčejná a klidná sobota. Pro Rakouské město Amstetten to však byl den, který se nechválně zapsal do dějin. Do místní nemocnice Landesklinikum Sanitka přivezla 19letou dívku, která byla ve vážném stavu. Upadla do bezvědomí kvůli akutnímu selhání ledvin. Hrozilo, že se už nikdy neprobudí. Pomoc jí přivolal její dědeček Josef který krátce poté sám do zdravotnického zařízení dorazil, aby lékařům vysvětlil, co se stalo. Dívku představil jako Kerstin, svoji vnučku. Její matka po něm údajně poslala vzkaz, který měl doktorům poskytnout veškeré informace. Jenže to nestačilo. Zdravotní personál se potřeboval doptat na věci, které mohla osvětlit zejména její matka a na které dědeček Josef Nedokázal, anebo spíše nechtěl odpovědět. Vysvětlení, která lékařům Josef Fritzl poskytl, se zdála být podivná, neúplná, až dokonce záhadná. Tvrdil, že Kerstinina matka je trvale indisponovaná a proto se nemůže k dceři dostavit. Lékaři se rozhodli zalarmovat policii. Ta odvysílala v médiích výzvu, aby se pohřešovaná matka přihlásila a poskytla informace o Kerstinině zdravotní historii. Po pátrání se detektivové blíže zaměřili na muže, který dívce zavolal záchranku. Tedy na jejího dědečka Josefa. Ve svých záznamech objevily spisy, které dokazovaly, že to není poprvé, kdy byl součástí policejního vyšetřování. Na stole jim najednou ležel spis, který se datoval do roku 1984. Nezaměřoval se na nikoho jiného než na Kerstininu matku. 28. srpna 1984 se 18-letá Elizabeth Friclová ztratila. Její matka Rosemary téměř okamžitě nahlásila, že ji s manželem pohřešují. Už celé týdny se nikomu neozvala. A rodiče byli celý zoufalí z toho, že nevěděli, kde se jejich dcera nachází. Když už všichni předpokládali, že se případ odloží, tak se z ničeho nic Elizabeth ozvala. A rodičům přišel dopis, ve kterém tvrdila, že jí omrzel rodinný život a utekla. Její otec Josef dopis předal policistovi, který je navštívil. Fritzl doplnil, že netuší, kam by Elizabeth mohla jít, ale že se pravděpodobně připojila k náboženské sektě, o čemž údajně dříve mluvil. Pravdou však bylo, že Josef Fritzl moc dobře věděl, kde se jeho dcera nachází. Byla asi 20 metrů pod místem, kde stál policista. Vítám vás u speciální epizody ze série Kdo je zabil? Pořadu, ve kterém se vydáváme do těch nejtemnějších zákoutí lidské mysli. Dnešní díl bude zvláštní v tom, že se nepodíváme na sériového vraha, ale na případ, který je pro svoji povahu možná daleko děsivější. Zavítáme k našim sousedům do rakouského Amštetenu, do zdánlivě obyčejného domu, kde se pod povrchem poklidného městečka odehrávalo v komplexu labirintového sklepa něco absolutně nepředstavitelného. Dámy a pánové, já jsem Eduard Birke a vítám vás u případu, který otřásl jak rakouskými, českými, slovenskými, tak světovými médii. Aby nám ale bylo všechno jasné, tak se musíme vrátit na samotný začátek příběhu. Ještě předtím, než začneme, tak bych chtěl podotknout, že pokud chcete vidět epizody s předstihem a hlavně bez cenzury a bez reklam, tak se podívejte na Hero Hero, tam také najdete bonusová videa, která se nevešla na YouTube. Ovšem budete vědět jako první a o tématech budete pomáhat rozhodovat hlavně vy. A samozřejmě tam na vás čeká ještě spousta dalších výhod. Někdo z nám známých sériových vrahů si poročil běžné jídlo z vězenské kantýny. Někdo jiný zase šálek překapávané kávy. Existuje ale i případ, kdy si sériový vrah přál prach obyčejnou sklenici vody. K dnešnímu dni je vás tam 128 a za to vám moc děkuju. Jste skvělí. Opravdu, vážím si toho. Jsme tam taková uzavřenější komunita domácích detektivů a diskutujeme tam o případech. Takže pokud chceš taky, tak budu rád, když se připojíš. Odkaz je dole v popisku. A ano, chápete správně. Nyní na MOL TV už videa vycházet nebudou. Alespoň prozatím. Ale nebudu zdržovat a pojďme se vydat do hlubin tohohle temného případu. Upřímně, Josefovo dětství je pro nás stále velkou záhadou. Spousta zdrojů se navzájem rozchází a často se popírají. Proto jsem se snažil vytáhnout takové informace, které se nejvíce shodovaly a vytvořit tak co nejkomplexnější pohled na případ. Josef Fritzl mladší přišel na svět v roce 1935 v malém městě Amstetten v dolním Rakousku. Jeho matka Maria byla údajně nemanželským dítětem mlináře. Josefova babička, která se k mladíkovi chovala velmi autoritativně, byla prý neplodná. Mlinář údajně navazoval mnoho intimních vztahů se služkami, které pracovaly v jeho domě. Bylo to výslovně za účelem splození dětí. Jednou z nich byla Maria. Maria se v roce 1934 seznámila s nemajetným tulákem Josefem Fritzlem starším. Brzy poté se narodil Josef mladší. Otec rodinu opustil, když byli malému Josefovi čtyři roky. Později, za druhé světové války, bojoval jako voják Wehrmachtu a v roce 1944 údajně padl v boji. Někde se ale píše, že Fritzlův otec během válčení neskonal ale že se údajně stal válečným zajetcem v sovětském Gulagu. Po návratu do Amštetenu se ho manželka a syn stranili jako bezcharakterního a hanebného zbabělce. Každopádně, ať to bylo jakkoliv, Fritzl vyrůstal jako jedináček, vychovávaný pouze svou pracující matkou. Maria, co se povahy týče, byla poněkud nevyrovnaná. Mnozí, kdo ji znali, oni tvrdili, že si přála dítě, ale ne s ním spojenou odpovědnost. Na malého Josefa často křičela, byla ho, peskovala a zanedbávala. Její vznětlivá povaha ji měla údajně přivést až k zatčení a umístění do pracovního tábora. Byla tam až do doby, kdy ji po válce spojenci vysvobodili. Tehdy desetiletý Josef zůstal na dlouhou dobu sám. Skončil v Siročinci, kde mu bylo vychovateli oznámeno, že jeho matka zemřela. To byla buď úmyslná lež, anebo administrativní chyba. Po roce 1945 se s maminkou opět shledal. Maria však nebyla stejná jako dřív. Něco se v ní změnilo. Její toxické chování a špatné vlastnosti se začaly umocňovat. Při jedné z výpovědí Josef Fritzl zpočátku svoji matku popisoval jako nejlepší ženu na světě. A v uvozovkách tak přísnou, jak to bylo jenom nutné. Později se ale o své matce vyjadřoval dost negativně a tvrdil následující. Často mě byla. Mlátila, až jsem ležel v kaluži krve na podlaze. Zanechávala ve mně pocit naprostého ponížení a slabosti. Moje matka byla služka a celý život tvrdě pracovala. Nikdy jsem od ní nedostal pusu a nikdy se se mnou nemazlila. I když jsem o to stál. Jediné, co jsem chtěl, bylo to, aby na mě byla hodná. Tvrdil také, že mu říkala satan, zločinec, budiš k ničemu a že z ní měl strašný strach. Josef Fritzl sám sebe označil za alibistické dítě, což znamená, že ho matka porodila jenom proto, aby dokázala, že není neplodná a může mít děti. Poprvé se matce postavil, když mu bylo 15 let. Údajně měl říct, že si její hrubé zacházení nenechá líbit a že se odstěhuje z domova. S chodou okolností se právě v 15 letech začalo u Fritzla rozvíjet také několik deviantních návyků. Začal s voajérstvím, kdy se potuloval po Amštetenu a poslouchal zvuky souložících mladých párů. Jeho obtěžující chování se ale stupňovalo. Od šmírování, přes obnažování se před mladými slečnami, až po násilí na náhodných ženách a placených společnicích. O tom ale později. V roce 1951, ve svých 16 letech, zamířil Fritzl do Lince, kde začal studovat na vyšší odborné škole Höhere Technische Lernstalt. Jeho zaměřením byla elektrotechnika. Fritzl aspiroval na to stát se inženýrem. Po technických oborech byla po válce velká poptávka. Po dokončení vzdělání, o pět let později, Získal práci ve firmě Vlštalpine, kde se nechal zaměstnat jako asistent. Zde se mimo jiné seznámil se svou budoucí ženou, tehdy sedmnáctiletou Rosemary. Josef Fritzl svým přátelům řekl, že na ní udělala veliký dojem a že by z ní byla výjimečná žena v domácnosti. Bylo tomu tak, že projevovala neuvěřitelnou poslušnost vlastnost, kterou Fritzl cenil na patologické úrovni. Ale to ještě uvidíme. A tak se ještě tentýž rok vzali. Josefovi bylo 21, a Rosemary buď 17, nebo čerstvých 18. Pár let poté, co se Fritzl oženil a koupil si dům, se k ním nastěhovala jeho stárnoucí matka. Ze začátku se snažila být manipulativní a svého syna ponižovat. Jenže postupem času se jejich role obrátily a matka se ho začala bát. Ve chvíli, kdy se její zdravotní stav zhoršil, Josef řekl sousedům, že zemřela. To však nebyla pravda. Ve skutečnosti svou vlastní matku zamkl na půdě. Zde zazdil okna a držel ji tam zavřenou až do její smrti v roce 1980. Žila v naprosté tmě, ve vlastní špíně, upoutaná na lůžko. Abych byl upřímný, tak není úplně známo, jak dlouho Josef Fritzl držel svoji matku zamčenou na půdě. Média ale spekulují, že mohlo jít klidně až o 20 let. Motivace byla podle Fritzlových slov velmi prostá. Pomsta za všechno, co mu matka kdy udělala. V roce 1963, tedy sedm let od svatby, měli manželé Josef a Rosemary Fritzlovy už tři děti. Dvě dcery a jednoho syna. Toho roku byl Josef vyslán na služební cestu do Ghany, která se ukázala být dvouletou. Po dvou letech se Fritzl vrátil zpátky do Amstettenu. Jeho manželství začalo po takhle dlouhé služební cestě lehce skřípat. Proto, aby svou nepřítomnost manželce vynahradil, počali další dítě. Dne 8. dubna 1966 se mu narodila dcera Elizabeth. Elizabetin příchod na svět způsobil Fritzlovi jenom stres. Jeho vztah se ženou se nijak zvlášť nezlepšil. Očekával od ní absolutní poslušnost. Styk, kdy se mu zamane. Ale tomu Rosemary, která věnovala veškerou pozornost nově narozené holčičce, nemohla momentálně nabídnout. Josef Fritzl tedy v uvozovkách utekl do lince. Respektive, podle jeho slov, tam odjel za prací. Zde mohl dát plný prostor svým starým, patologickým sexuálním návykům, které v době, kdy byl v zámoří, dřímali. Pravděpodobně proto, že se intenzivně věnoval své práci. V Linci se nemusel obávat, že se zprávy o jeho hulváctví a záletnictví dostanou k uším jeho ženy. Jenže chování Josefa Fritzla nakonec vyústilo v násilný trestný čin. V roce 1967 se Fritzl vloupal do domu 24-leté zdravotní sestry. Už nějakou dobu ji prý v Linci pozoroval. To se mi ale nepodařilo ověřit. Vyhlédl si okamžik, kdy šla domů z obchodu s potravinami. Její manžel nebyl doma. V jejím vlastním bytě ji pod pohruškou nožem pohlavně napadl. A to, zatímco vedle v postýlce spalo její malé dítě. Téhož roku byl také policií uveden jako podezřelý v jiném případu, tentokrát v rámci pokusu o zneužití 21-leté ženy a byl známý pro četné obnažování. Fritzl byl při jedné ze svých veřejných samohan zatčen a odpikal si 12 měsíců z 18-měsíčního trestu. V souladu s rakouskými zákony byl jeho trestní rejstřík po 15 letech vymazán. Některé zdroje uvádějí, že k výmazu došlo už po 10 letech. Právě Fritzlu v případ a případ Nataši Kampušové, který je mimochodem až nápadně podobný, nakonec měli přimět zákonodárce, aby tento zákon změnili. Do roku 1972 se Fritzlovým narodili další děti. Tentokrát prý samý chlapce. Nakonec se jejich rodina rozšířila na sedm potomků. Jmenovali se Ulrich nebo Ulrike, Harald, Paula, Elizabeth, Sepp, Gabriel a Rosemary. V některých zdrojích se pohlaví a jména potomků liší. Doma v Amstettenu Fritzlova pověst úspěšného živnostníka a inženýra rychle rostla. Paradoxně se na malém městě moc nerozkřiklo, co spáchal v Lince. Díky práci se mu podařilo docela solidně našetřit a úspory pak rozšířil investováním. Koupil penzion z restaurací a přilehlý kemp u jezera Monze. Provozoval ho společně se svojí manželkou až do roku 1996. Podle některých zdrojů měl koupit ještě hotel se 40 pokoji. V době, kdy mu obchody moc nenesly, hotel záhadně vzplál. Úřady nikdy nepřišly na to, jestli šlo o žhářství, nehodu anebo pojistný podvod. K friclovým nemovitostem se váže i několik záhad a zajímavostí. Například nový majitel jednoho z friclových starých domů našel v objektu schodiště vedoucí do nikam a dále i různé skryté místnosti. Dále se na pláži u jezera Monze, kousíček od Fritzlova kempu, našlo tělo zabalené v igelitu. O tom si však ale popovídáme v závěrečné části videa. Koncem 70. let zahájil Fritzl rozsáhlou expanzi jejich rodinného domu, který stál na ulici Ibštráse, číslo popisné 40. Nahoře vzniklo několik bytů určených k pronájmu. Ty Fritzlovi násobili příjem, a údajně byly v Amštetenu oblíbené kvůli poměrně férové ceně. Jenže finance nebyly jediným důvodem, proč Josef byty stavěl. Sloužili jako zástěrka. V mezičase se mu podařilo vybudovat obrovský labyrintový sklep pod venkovním pláckem v zadní části zahrady. Možná se budete ptát, jak je možné, že to nikomu nepřišlo divné. Za prvé, na povrch vypadala stavba jako klasická rekonstrukce domu. Navíc stavět své pomocí bylo běžné, a tím, že byl Josef Fritzl inženýr, tak se nad tím v Amstettenu nikdo dvakrát nezamýšlel. Přibližně v té době začal Fritzl projevovat mimořádně obsedantní sklony. Nikdo by to mohl nazvat obletováním kolem jeho tehdy dvanáctileté dcery Elizabeth. Vyžadoval, aby neustále věděl, kde se nachází a často ji špehoval. Po dokončení povinné školní docházky 15-letá Elizabeth nastoupila na střední odborné učiliště, kde studovala obor, gastronomie a cestovní ruch. Pomalu, ale jistě dospívala. Toho si pochopitelně všímal i její otec. Jeho posedlost vlastní dcerou rostla. Své nevhodné chování stupňoval. Obnažoval se před ní. Pod jejím polštářem zanechával erotickou literaturu, pornočasopisy a nakonec se odhodlal i k nevhodným dotekům a zneužívání. Z Elizabeth se stala introvertní dívka, o které se říkalo, že má radši školu než domov. Nikdo se ale nepozastavoval nad tím, proč tomu tak je. 28. ledna 1983 se 16-letá Elizabeth rozhodla, že svému stále děsivějšímu a despotičtějšímu otci uteče. Vydala se do Vídně, kde se chvíli živila jako servírka. Přespávala u kamarádky z práce. Příběh, který vám tady dneska vyprávím, se mohl dočkat pravděpodobně šťastnějšího konce. A to, kdyby rodiče nevyhlásili pátrání. Policie Elizabeth brzy objevila a informovala Fritzla, že si má pro nezletilou dceru dojet. Při zpáteční cestě Josef Fritzl zlověstně prohlásil – už tě nikdy nenechám utéct. Elizabeth nemohla tušit, jak děsivě pravdivý se tento výrok ukáže. V době, kdy vyřknul děsivou věštbu, dokončoval sklep, který měl podle jeho slov sloužit jako skladiště a dílna. Jenže, jak se brzy dozvíte, tak byl vybudován ke zcela jiným účelům. O rok a kousek později, v květnu 1984, Udělala osmnáctiletá Elizabeth chybu a řekla otci, že se stěhuje do Lince ke své sestře. Byla už dospělá a nikdo ji doma nemohl držet. Jenže Josef nechtěl dopustit, aby se to opakovalo. Nechtěl se znovu nechat opustit ženou, která získala veškerou jeho psychosexuální duševní energii. Ne potom, co mu udělala matka, když ho před mnoha lety opustila a nechala na dlouhou dobu samotného. Dovolte mi vysvětlit, proč tady teďka vytahuju jeho matku. Josef Fritzl se později vězeňskému psychiatrovi přiznal, že často fantazíroval o pohlavním styku a dominanci své matky. Odborníci pak odhadují, že se jeho zvrhlá touha promítla do nevinné dívky, jeho dcery Elizabeth. Viděl ji jako náhradu. Dne 28. srpna 1984 zavolal Josef Fritzl Elizabeth do garáže v domě na Ipštráse. A to se zdánlivě nevinnou prozbou. Chtěl, aby mu pomohla zvednout a přimontovat nové dveře. Poté, co tak učinili, ji požádal, aby se k němu připojila v jeho pracovně k soukromému rozhovoru. S určitou skepsí svolila. Když k němu stála otočená zády, omámil hadrem namočeným v éteru. Pak ji odnesl do sklepa, kde ji připoutal k okovům připevněným v podlaze. Elizabeth nemohla tušit, že v tom vlhkém, zatuchlém, hmyzem a hlodavci zamořeném místě, jenom s postelí, záchodem a televizí, stráví dalších 24 let. Zmizení dcery si i hned všimla její matka, která vše oznámila policii. Téměř o měsíc později Fritzl donutil Elizabeth napsat dopis, ve kterém rodičům oznámila, že už jí nebaví žít s rodinou a že bydlí u kamarádky. Někde se dokonce píše, že měla sdělit, že se připojila k nějaké náboženské, údajně satanistické sektě. Dále apelovala na to, aby jí rodina nehledala a nepokoušela se jí kontaktovat, jinak prý odjede ze země. Aby Fritzl zvýšil důvěryhodnost, odjel do 160 kilometrů vzdáleného Braunau. Právě odtud psaní odeslal. Během následujících 24 let Fritzl naštěvoval Elizabeth ve skryté komnatě téměř každý den. Nebo alespoň minimálně třikrát týdně. Nosil jí jídlo a další zásoby a opakovaně jí zneužíval. Odhaduje se, že došlo k přibližně třem tisícům nechráněných styků. Nakonec Elizabeth otěhotněla. Nicméně, kvůli nelidským podmínkám potemělého sklepa skončilo těhotenství neúspěšně. První porod se odehrál až o čtyři roky později. To se narodila holčička Kerstin. V roce 1990 se Elizabeth narodilo druhé dítě Stefan. Od puberty měřil 1,80 m. Bohužel, sklep takhle vysoké stropy neměl. Musel se tedy neustále přikrčovat a během svého života trpěl strašnými bolestmi zad a špatným držením těla. V srpnu 1992 se narodilo třetí dítě. Lísa, která měla srdeční vadu. Fritzl nechtěl riskovat, že by jeho rodina tam nahoře slyšela, jak z dola vychází zvuky neustále plačícího a bolestí zmítaného kojence. Snažil se tedy přijít na nějaké řešení, které by eliminovalo odhalení jeho tajemství. Fritzl tedy potají Lízu vzal, vložil ji do košíku a zanechal ji na Prahu svého domu. Přiložil k ní falešný vzkaz od Elizabeth. Narodila se mi holčička, je nemocná a nemohu se o ní postarat. Poskytněte Líze kvalitní život, prosím. Elizabet. Lízu v uvozovkách našli její prarodiče. Odvezli ji na prohlídku k lékaři, který nařídil akutní operaci. Podle všeho se podařila a dívka prožila spokojené mládí s rodinou nahoře. U muže, o kterém si myslela, že jde o jejího dědečka. 16. prosince 1994, více než deset let od únosu Elizabeth Fritzlové, přišla na svět Monika. Tu Josef odvedl nahoru do domu, stejně jak učinil s Lízou. V její kolébce ležel další falešný vzkaz, psaný Elizabetinou vlastní rukou. To, že byl diktovaný a strojený, její matka Rosemary nepoznala. Zvláštní je, že i pštráse, kde Fritzlovi bydlali, je jednou z hlavních dopravních tepen v Amštetenu, je dost těžké uvěřit, že si Fritzla při odkládání dětí nikdo nikdy nevšiml. Kdyby vás náhodou zajímalo, jak bylo možné, že se o děti mohli manželé Fritzlovi starat, tak to bylo proto, že se přihlásili jako pěstouni. Úředníci uvedli, že Fritzl v uvozovkách velmi věrohodně vysvětlil, jak se jeho vnoučata objevila na Prahu jeho domu. Rodinu pak pravidelně navštěvovali sociální pracovníci, kteří neviděli a neslyšeli nic, co by vzbudilo jejich podezření. Po celou dobu dostával podporu od rakouské sociální služby. Nikoho nenapadlo pátrat hlouběji v jeho trestní minulosti. Stejně by tam pravděpodobně nic nenašli. Jeho odsouzení za pohlavní napadení z roku 1967 už dávno nikdo neevidoval v rejstříku trestu. Dole mezi tím začínalo být těsno. Fritzl věděl, že se brzy ve sklepě nebudou moci hnout. A tak vyhloubil další prostory. Vězení se rozšířilo z 35 na 55 metrů čtverečních. Na expanzi sklepa se podílala sama Elizabeth a její ratolesti. Zeminu museli vyhrabávat holýma rukama. Nové místnosti Fritzl vybavil ledničkou, rádiem, kazeťákem, vařičem, hračkami a dokonce i akvárkem se zlatou rybkou a klecí s kanárkem. Stročně řečeno, snažil se normalizovat pekelné prostředí, které vytvořil. I Elizabeth se pokoušela o vytvoření pokud možno co nejhezčího místa, kde by mohla vychovávat své milované. Vstávala s nimi každý den ve stejnou dobu, vařila jim snídení v maličké kuchyňce a dokonce je učila číst. Občas je jejich věznitel trestal tím, že jim vypnul elektřinu, anebo na několik dní jim odmítal dodávat jídlo. V případě, kdy potomci zlobili, nebo se, nedej bože, pokusili o útěk, jim otec vyhrožoval, že přijdou o život podobným způsobem, jakými skonali oběti v komorách druhoválečného Německa. Dále třeba nesměli sahat na dveře, prý byli pod proudem. Šlo ale o planou hrozbu. Do sklepa nebyl přiveden žádný plyn a nic jako elektrické kliky i přes titul z inženýrství nikdy Fritzl nesestrojil. V dubnu 1996 se Elizabeth narodila dvojčata Michael a Alexandr. Michal měl velké problémy s dýcháním a po méně než třech dnech svému nepříznivému zdravotnímu stavu podlehl. Jeho tělíčko Fritzl spálil v kotli. Jeho dvojče Alexandra odnesl opět na práh domovních dveří. Přibližně v této době začal Fritzl jezdit na četné služební cesty, a to i na celé týdny. Když byl pryč, nechával pro svou rodinu dole spoustu jídla, vody a vitaminových doplňků. V roce 2002 se Elizabeth narodilo sedmé a poslední dítě chlapec Felix. Fritzl měl Felixe velmi rád. Chtěl ho dostat nahoru což tentokrát už nešlo. Josefova stárnoucí manželka Rosemary byla výchovou několika vnoučat znavená a nezvládala by se starat o další. V ho napadlo, že by mohl obě rodiny integrovat. Dovolit Elizabeth, aby s nimi žila nahoře a pomohla s domácností. Předpokládal, že by na policii nešla. Věřil, že ji dostatečně vychoval. Jak to tak ale bývá, realita se mnohdy od plánů značně liší. Než mohl Fritzl svůj úmysl uskutečnit, devatenáctiletá letá Kerstin vážně onemocněla a upadla do kómatu. Jediné, co měli ve sklepě na léčbu jejich nejasných příznaků, jakými bylo silné pocení nebo neobvykle bledá kůže, byl aspirin. Elizabeth žádala svého otce, aby jejich dceři zajistil lékařskou pomoc. Fritzl nejprve odmítal, ale pak mu došlo, že by se zesnulé dívky těžko zbavoval. Nakonec svolil. Elizabeth mu pomohla vynést Kerstin ze sklepa a poprvé po 24 letech spatřila okolní svět. Přinutil jí vrátit se zpět, kde strávila svůj poslední týden. Lékaři byli poněkud zmatení kerstininým zdravotním stavem. Ukázalo se, že jde o vážný nedostatek vitamínu D, a to navzdory lampám, které Fritzl instaloval ve sklepě, a vitamínovým doplňkům, kterými krmil všechny obyvatele kopky. Personál nemocnice si také všiml, že Kerstin přišla během svého života o většinu zubů a že si vypěstovala zvyk vytrhávat si vlasy, trhat šaty a spát je do záchodu. Doktoři na ní apelovali, že pokud mají vypracovat hlubší anamnézu, musí osobně hovořit s matkou. Fritzl odvětil, že tohle není možné. No a tak? Nezbylo nic, než kontaktovat policii, která po Elizabeth vyhlásila celostátní pátrání. Mimo jiné v televizi odvysílali výzvu, aby se matka nemocné Kerstin vrátila domů. Měli v plánu ji obvinit z těžkého zanedbání péče. Na své maličké televizi sledovala výzvu i Elizabeth. Když se její otec vrátil, řekla mu. Vezmeš mě tam, anebo si tady dole něco udělám. Je ti to jasný? A tak Fritzl polevil. Ještě tentýž večer Elizabeth a syny Stefana a Felixe ze sklepa propustil. Přivedl je nahoru a oznámil své ženě, že se jejich dcera po 24 letech své nepřítomnosti rozhodla vrátit domů. Po příjezdu do nemocnice policie Elizabeth okamžitě zatkla a odvezla na policejní stanici k výslechu. Elizabeth neposkytla detektivům žádné podrobnosti, dokud jí neslíbili, že už svého otce nebude muset nikdy vidět. Během následujících dvou hodin vyprávěla příběh svého 24-letého zajetí. Mluvila o všech zvěrstvech, které na ní otec páchal. Podle jejich slov se většina odehrála před očima potomků, jenom proto, aby ji ponížil. Chvíli po půlnoci bylo vyšetřování ukončeno. 73-letý Fritzl byl 26. dubna začen pro podezření ze závažných trestných činů proti rodinným příslušníkům. Fritzlova manželka Rosemary se zhroutila. Údajně o ničem nevěděla. Josef prý do sklepa chodíval pravidelně každé ráno v 9.00. V hlavní, té přístupné části sklepa, měl svoji pracovnu. Zde vytvářel plány strojů, které pak prodával výrobním firmám. Často tam zůstával přes noc a zakazoval své ženě, aby ho navštěvovala. Nesměla mu ani donést kávu. Nepřál si být rušen. Důmyslný sklep, který si v letech před únosem Elizabeth cíleně vybudoval, se skládal z pět metrů dlouhé chodby, skladovacího prostoru a třech malých buněk, které byly propojené úzkými chodbičkami. Obytná oblast měla malé zázemí pro vaření a sociální zařízení na které navazovaly dva prostory pro spaní, které byly vybaveny vždy dvě malušky. Rozšířená verze sklepa se rozléhala na ploše přibližně 55 metrů čtverečních. Kopka měla dva vchody, výklopné dveře o hmotnosti 500 kg, o nichž se předpokládá, že se v průběhu let staly kvůli své hmotnosti nepoužitelnými. Dále pak kovové dveře vystužené betonem na ocelových kolejnicích. Ty 300 kg a měřili metr na výšku a 60 cm na šířku. Ty se našly schované za policií ve Fritzlově sklepní dílně. Byly chráněné elektronickým kódem, zadávaným pomocí dálkového ovladače. Aby bylo možné se k těmto dveřím dostat, bylo nutné překonat pět uzamykatelných sklepních místností. Prostor, kde byla Elizabeth a její děti drženy, chránilo celkem osm dveří, z nichž dvoje byly navíc zajištěny elektronickým zámkem. Mimochodem je otázkou, zda skutečně Rosemary nic netušila. Například, nájemník, který si 12 let pronajímal přízemní pokoj v domě, tvrdil, že ze sklepa slýchával podivné zvuky, které podle Fritzla způsobovalo vadné potrubí a nebo plynové topení. Co myslíte vy? Věděla to? Nebo alespoň něco při nejmenším tušila? Budu rád, když mi váš názor napíšete dolů do komentářů. Zatčení Josefa Fritzla vyvolalo mediální bouři, která s blížícím se datem soudního procesu nabírala na obrátkách a gradovala. Fritzl byl obviněn ze zotročení a incestu vůči své vlastní dceři, a dále pak zabití z nedbalosti jejich syna Michaela, a to proto, že nevyhledal lékařskou pomoc, která by mu mohla zachránit život. Za to vše mu hrozilo minimálně 20 let. Fritzl odmítal převzít jakoukoliv odpovědnost. Pak dodal, že skutečně svoji dceru 24 let věznil, ale to, co mezi nimi proběhlo, mělo být, podle jeho slov, na dobrovolné bázi. Stejně tak odmítal, že má co dočinění se skonem malého Michaela Fritzla. Výpovědi Elizabeth a dětí však hovořili něco jiného. Dne 16. března 2009 se Josef Fritzl dostavil do Sankt Polten ve spolkové zemi Dolní Rakousko k prvnímu dni soudního procesu. Skrýval se za štosem soudních papírů a dbal na to, aby fotografové nezachytili jeho tvář. Pochopte, stydí se, řekl jeho advokát Rudolf Mayer novinářům, kteří na nereagujícího a mlčícího Fritzla pokřikovali jednu otázku za druhou. Po úvodních komentářích byli všichni žurnalisté a diváci vyzváni, aby opustili soudní síň. Jakmile odešli a Josef Fritzl mohl přestat skrývat tvář, přiznal se ke zneužívání, incestu, nátlaku a zbavení svobody. K vraždě a zotročení se ale nepřiznal. Dále popíral, že by svým zajatcům vyhrožoval, že v případě neuposlechnutí by jim do sklepa pustil plyn. Obhájce Rudolf Mayer ve své úvodní řeči apeloval na porotu, aby byla objektivní a nenechala se ovlivnit emocemi. Trval na tom, že Fritzl není přece žádná zruda a uvedl, že během vánočních svátků přinesl svým zajatcům do sklepa vánoční stromeček. Christiane Burghajserová, která vedla svou první obžalobu od svého jmenování vrchní státní zástupkyní, prosazovala Fritzlovo doživotní vězení v Ústavu pro choromyslné. Aby dokázala, že Josef Fritzl své oběti zotročoval, Představila porotě nuzné životní podmínky ve sklepě. Podle soudních spisů měla být výška jeho stropu pouhých 174 cm. Dále sklep popsala jako vlhký a plesnivý, přičemž porotě předala krabici se zatuchlými předměty, které byly ze sklepa vyneseny. Jejich zápach vyvolával u všech přítomných silnou žaludeční nevolnost. Jednání pokračovalo sledováním 11 hodin dlouhých záznamů výpovědí, které Elizabeth nahrála na sezení s policií a psychologi v červenci 2008. Záznam byl údajně tak trýznivý, že se na něj porodci nemohli dívat déle než dvě hodiny. Ten den vypovídal i Elizabetin starší sourozenec Harald. Uvedl, že ho Fritzl v dětství fyzicky týral. Fritzlova manželka Rosemary a Elizabetiny děti odmítli vypovídat. Vystoupil také odborník na neonatologii, což je obor, který se specializuje na péči o novorozence. Podal svědectví o tom, co se pravděpodobně stalo s malým Michálem Fritzlem, když se u něj začaly projevovat dechové potíže. Kdyby Josef Fritzl vyhledal lékařskou pomoc, tak by s největší pravděpodobností malý Michál neskonal. Fritzl lékaře nekontaktoval kvůli strachu z odhalení a z toho, že by musel manželce vysvětlovat přítomnost dalšího dítěte. Později vyšlo najevo, že se toho dne účastnila jednání i samotná Elizabeth Fritzlová. Byla v přestrojení. Z galerie pro náštěvníky sledovala muže, který ji zničil život. Toužila po spravedlnosti za skon svého syna. Jeden zdroj říká, že ji Josef poznal a zhroutil se. V druhém se naopak píše, že se zhroutil až tehdy, kdy se na něj Elizabeth přišla podívat sama za sebe. Tentokrát už bez převleku. Ale, ať to bylo jakkoliv, osudové setkání ho donutilo k tomu, aby už nezapíral. Přiznávám vinu. Doufal jsem, že malý přežije, ale měl jsem něco udělat. Z hlouby srdce lituji toho, co jsem rodině provedl. Bohužel to ale nemohu odčinit. Mohu se jen snažit najít způsob, jak zvrátit škody, které byly způsobeny. Během téhož jednání na scénu nastoupila psychiatrička doktorka Adelheid Kastnerová. Ta Fritzla definovala jako člověka s ohromnou potřebou dominovat a ovládat, což bylo z největší pravděpodobností způsobeno traumatem z dětství, kdy byl nemilovaným a nechtěným dítětem, což vedlo k tomu, že vyrostl v dospělého člověka, který cítil potřebu mít někoho, kdo patří jen a jen jemu. Zdůraznila, že podle jejího názoru by bez léčby Josef Fritzl zůstal velmi nebezpečným predátorem a s největší pravděpodobností by se znovu dopustil trestné činnosti. Věděl, co dělá, už jenom proto, jak po dobu 24 let přísně hlídal, aby se jeho tajemství neprovalilo. To ukazovalo, že si byl vědom, že je jeho jednání špatné. Poslední den procesu, 19. března 2009, přednesly obhajoba i obžaloba závěrečné řeči. Státní zástupkyně Christiane Burgheiserová dala najevo, že zdánlivá lítost, kterou Fritzl během procesu projevoval, byla falešná a vyzvala porotu, aby se jí nenechala ovlivnit. V posledním dějství tohoto dramatu ukazuje svou pravou tvář. Snaží se zneužít důvěřivosti lidí. Nenechte se oklamat nenechte se zmanipulovat, řekla. Obžaloba vyzdvihla zprávu psychiatričky Kastnerové, která požadovala, aby byl Josef Fritzl do konce života uzavřen na psychiatrickém oddělení pro duševně choré. Fritzlův advokát Rudolf Mayer na svou obhajobu řekl. Je potřeba vzít v úvahu polehčující okolnosti. Můj klient byl za své činy odpovědný, ale jeho osobnost měla psychické abnormality nevybral si, že bude takový, jaký je. Přestože Fritzl přiznal vinu ve všech bodech obžaloby, musela porota vynést rozsudek. Po pouhých čtyřech hodinách se její členové vrátili do soudní síně a jednomyslně vynesli rozsudek o vině ve všech bodech obžaloby. Josef Fritzl byl odsouzen na doživotí za vraždu z nedbalosti, dostal 20 let za zotročování, 15 let za zneužívání, 10 let za omezování svobody Pět let za nátlak a jeden rok za incest. Byl poslán do opatství Garsten, přestavěného kláštera v Horním Rakousku, který je nyní vězením pro vězně odsouzené na doživotí. Po procesu se Elizabeth a její děti přestěhovali do nejmenované vesnice v severním Rakousku. Média ji označují jako vesnice X. Všichni vyžadovali trvalou terapii. Psychologové se snažili obě rodiny tím myslím tu, která žila nahoře a tu, která žila dole, integrovat. Ty nahoře získali odbornou péči na základě traumatu pocházejícího ze zjištění, že jim Fritzl lhal o tom, že je matka opustila a kvůli faktu, že jejich sourozenci, o kterých nic nevěděli, žili celou dobu v kopce, ukrývající se pod podlahou jejich sklepa. Děti z dola naopak podstupovaly terapii kvůli tomu, že se jim nedostávalo normálního vývoje, že při pobytu ve sklepě neměli dostatek čerstvého vzduchu a slunečního svitu a že byly oni i jejich matka zneužívány jejich vlastním otcem a dědečkem zároveň. Všichni potomci měli genetické problémy, běžné pro lidi narozené z incestních vztahů, vys potíže s dýcháním a srdeční vady. V březnu 2010 vyšel v deníku The Independent článek, podle něhož se Elizabeth a její děti pozoru hodně zotavily. Vzhledem k tomu, jak těžký život vedli. Podle Josefovi Švagrové Kristýn, Elizabeth dnes ráda tráví čas nakupováním a řízením auta. Bez obtíží zvládla autoškolu. Po skončení událostí navázala vztah s jedním z jejich bodyguardů, Tomasem Wagnerem, který je o 23 let mladší než ona. To, jestli jejich vztah trvá i dnes, se mi bohužel nepodařilo zjistit. V současnosti mají všechny Elizabetiny děti mezi sebou hezké sourozenecké vztahy. A poté, co se s traumatickými událostmi byť těžko vyrovnali, začaly děti ze zhora pomalu uznávat Elizabet jako svou matku. Co se týče Fritzlovy manželky Rosemary, tak ta se po odhalení jejího manžela zhroutila a stáhla se z jakéhokoliv veřejného života. Dlouho s ní Elizabet nemluvila a jejich vztah byl více než odměřený. Navzdory tomu se však matka s dcerou začaly více navštěvovat a Elizabeth nakonec údajně matce odpustila, že uvěřila Fritzlově historce. Dne 28. června 2013 začali dělníci zalévat suterén domu Fritzlových betonem. Dům jako takový se prodal. Zatímco většina sousedů byla pro, aby se do domu nastěhovali noví majitelé, někteří dávali přednost demolici nemovitosti kvůli její temné historii. Koncem roku 2016 byl dům prodán za 160 tisíc eur. Kupující vyjádřili záměr přestavět budovu na byty. V květnu následujícího roku si Josef Fritzl změnil jméno na Josef Meyerhoff, pravděpodobně kvůli tomu, že se dostával do neustálých vězeňských hrvaček. Dost možná proto, že se mezi nimi rozkřiklo, s kým mají tu čest. Během jeho pobytu v celé jej naštívil britský novinář Mark Perry, aby s ním vedl rozhovor. Fritzl neprojevil žádnou lítost nad svými činy. Údajně neustále opakoval. Jen se podívejte do sklepu jiných lidí. Možná tam dole najdete další rodiny a dívky. V dubnu 2019 se pak objevily zprávy, že se Fritzlu zdravotní stav zhoršuje, že trpí demencí a že už nechce žít. Minulý rok bylo rozhodnuto o přesunutí Fritzla z vězení pro psychiatrické pacienty do běžné věznice. Zde si má i nadále odpikávat svůj doživotní trest. Podle psychiatrů už nepředstavuje žádné nebezpečí. Jenže s tím letím spousta lidí nesouhlasila. Proč? Je to vůbec problém? Ano. Přesun do běžné věznice totiž znamená, že Fritzl, který dostal doživotní trest, Teďka bude moci zažádat o podmínečné propuštění a to už v roce 2023. Zajímavosti. No a nyní se podíváme klasicky na pár zajímavostí. Ohledně případu vyšlo několik dokumentárních filmů. Prvním, který bych chtěl zmínit, je ten z roku 2008. Jmenuje se The Longest Night, Secrets of the Austrian Cellar, neboli Nejdelší noc. Tajemství rakouského sklepa. Druhý se jmenuje Josef Fritzl, Příběh z Rudy. A pokud se nepletu, tak by měl být k dispozici i v češtině. Potom, co se týče filmů, tak v roce 2021 uvedla televizní stanice Lifetime snímek s názvem Girl in the Basement. Ten je právě inspirovaný Fritzlovým případem, ale nemůžeme tady hovořit o jeho přesném stvárnění. Popravdě, s původním případem Sdílí pramálo. Následně naskočím do vod literatury. K ní vám mohu říct, že u nás vyšla publikace Alana Hola. Jmenuje se Josef Fritzl, netvor z Amstettenu. Ale samozřejmě podobných knih najdete na zahraničním trhu mnohem, mnohem víc. V neposlední řadě bych chtěl říct, že se nejedná o úplně ojedinělý případ. Jedním z nejznámějších rakouských zločinů je únos Nataše Kampušové, kterou 2. března 1998 ukradl Wolfgang Priklopil. Drželi v kopce podobné té, kterou vybudoval Josef Fritzl. Nataše se podařilo utéct až po více než osmi letech. Kdybyste měli zájem, tak o tomhle případu rád natočím video. Ale pokud si dobře vzpomínáte, tak jsem vám slíbil, že si popovídáme ještě o jednom případu, který je s Josefem Fritzlem některými autory spojován. A dodnes nad ním vysí několik otazníků. Případ Martiny Pošové. Případ Martiny Pošové je nevyřešený trestný čin, ke kterému došlo 12. listopadu 1986 v Horním Rakousku. Po Nataše Kampušové a Josefu Friclovi případ patří k nejznámějším událostem v historii rakouské kriminalistiky. 17-letá Martina Klaudia Pošová bydlala se svou matkou ve Vlklabruku v Horním Rakousku. V té době se už přibližně rok zaučovala jako úřednice ve stavební firmě v nedalekém Atnang Puhajmu. Obvykle tam jezdila autobusem, který odjížděl v 6.45. Ve středu, 12. listopadu 1986 odešla Martina Pošová, jako obvykle, z domu kolem 6.40. Na autobusovou zastávku to měla jen přes ulici. Když se pak po práci kolem 17. hodiny nedostavila na domluvenou schůzku se svým přítelem, začal mít obavy. Zavolal tedy Martinině matce, která mu s hrůzou oznámila, že Martina se doma neukázala. Myslela si, že je její dcera dávno s ním. Matka kontaktovala nadřízeného své dcery a zeptala se, jestli se náhodou Martina nezasekla v práci. Promiňte, paní Pošová, ale podle dnešní docházky vaše dcera vůbec ráno nedorazila. Jediné rozumné řešení bylo zajít na policii. Ta na základě svědeckých výpovědí zjistila, že nejen, že Martina Pošová nebyla toho dne v práci, ale vůbec nenastoupila do autobusu. Řidič by si ji pamatoval. Intenzivní pátrání známých, příbuzných a oddělení místního četnictva se zdálo být neúspěšné. Jenže pak přišel zlom. Deset dní od jejího zmizení našli dva potápěči na mělkém břehu Kienbergwandu v jižní části jezera Monze tělo mladé dívky zabalené ve dvou olivově zelených igelitových plachtách. Soudní lékařská pitva prokázala, že byla uškrcena. Přišla o život nejpozději dvě hodiny od odchodu z domu. Podle stavu těla bylo zjištěno, že ostatky dívky musel pachatel přechovávat několik dní v chladném prostředí, tedy předtím, než je zanechal na pláži. Ze svědeckých výpovědí martininých kolegů a přátel vyplynulo, že ji od září 1985 v nepravidelných intervalech vozil do práce a zase zpět nějaký muž. Jeho totožnost se však nikdy nepodařilo odhalit. Šlo snad o zhrzeného nápadníka? Stalkera? Kdo ví? Vyšetřovatelé vedli více než 2000 výslechů a rozhovorů, prošetřili více než 500 alibi a dokonce vysílali pravděpodobnou rekonstrukci případu v pořadu Aktenzeichen XY Ungelöst s apelem na další možné svědky, kteří by mohli poskytnout stopy vedoucí k pachateli. Největší naději detektivové vkládali do vadně vyrobené plachty, do níž byla Martina Pošová zabalena. Takové se vyráběly výhradně ve společnosti Lensing, a ty, které byly vyřazeny kvůli kazu na materiálu, se rozdávaly za sníženou cenu zaměstnancům továrny. Pachatele se však mezi nimi najít nepodařilo. Zajímavostí je, že v průběhu několika následujících let, zmizelo z policejního skladu několik klíčových důkazů. Šlo například o svetr, který byl nalezen na místě činu, dva kusy plachty, do kterých byla Martina zabalena, a dokonce i část spisu. V současnosti existují lidé, kteří se případem i nadále zabývají. Jedním z nich je Manfred Schmidbauer, bývalý vrchní vyšetřovatel a velitel policejního oddělení v Horním Rakousku. Ze 179 vražd, které vyšetřoval, Zůstal nevyřešený pouze jeden případ. Odhadli jste správně, jednalo se o vraždu Martiny Pošové. Jde o nejdéle nevyřešený případ vraždy v Horním Rakousku. Čas od času se k záhadnému případu vyjádří rakouské úřady. Údajně věří, že kdyby se nestratili některé klíčové důkazy, tak by se záhada dala vyřešit i po letech pomocí nových vyšetřovacích metod, vědeckých poznatků a operativních analýz případu. Potíže ale spočívají ve výpovědích svědků a prověřování aliby. Lidská paměť po takhle dlouhé době neslouží úplně stoprocentně. No a teďka se spolu pojďme podívat na hlavní podezřelé. Jedním z podezřelých byl Konrád K. z Leondingu v Horním Rakousku. Ten byl v roce 1991 odsouzen za pohlavní napadení čtyř dívek. Podle výpovědi se krátce po vraždě nacházel v blízkém městě Lákirchen. Zajímavé na tom je, že se podezřelý Konrád K. pohyboval hlavně po svém rodném Leondingu. Co by najednou dělal o 60 kilometrů dál? Tohle je však jediný důkaz, který policie měla. On svoji vinu důrazně popíral. Dalším podezřelým byl Wolfgang Ott, který v roce 1995 vzal život dvěma ženám na břehu vodní nádrže ve Štýrsku. Wolfgang taktéž popřel, že by se dopustil tohoto trestného činu. Ani forenzní vědci si nemyslí, že by zločin spáchal. A posledním podezřelým není nikdo jiný než Josef Fritzl. V době Martinina zmizení provozoval penzion Cum Zéštern. Nacházel se naproti místu, kde bylo nalezeno tělo. Martina Pošová se prý také velmi podobala jeho dceři Elizabeth. A byla v podobném věku. Fritzl se však také nepřiznal. No a proto nám nezbývá nic, než si připustit, že záhada zůstane záhadou. Alespoň prozatím. Dobrou noc. No a za mě to bude tím pádem pro dnešek všechno. Moc vám děkuji za sledování a podporu a připomínám, že nově můžete vidět veškerý obsah s předstihem, se všemi pikantními detaily, ale hlavně bez cenzury a bez reklam na nové české platformě Hero Hero. Ještě jednou děkuju vám všem, kteří tam už jste. S vámi se tam uvidím už příští týden u necenzurovaného videa s předstihem. Něco mi říká, že se vydáme na operační sál. No a s vámi ostatními se klasicky skládám za dva týdny, tady na YouTube. Kdybyste se nudili, tak do té doby si mě můžete poslechnout na všech podcastových platformách v audioformě. Po případě kouknout ke mně na Instagram. Díky moc a mějte se náramně. Dobrou noc, Eda se loučí a mizí.